Ahoj lidi, já vás zdravím u dalšího videa. Dneska tady máme docela speciální auto. Tohle je fakt něco, co se úplně každý nevidí. Já jsem tohle auto nikdy asi na silnici neviděl. Auto není z Brna, ale z druhé strany republiky a jedná se o BMW X7M v úpravě Larte Design. Je to vlastně kompletní venkovní body kit s tím, že ta X7 je ještě vlastně ta nová, nebo má to vlastně už ty nový displeje, nový ventilátory a tak dále. Všechno vám ukážu. Pojďte se na to mrknout, jsem moc rád, že takový auta můžu dělat. Je to fakt krásný. A musím říct, že těch aut už jsem řídil za tu dobu, co to dělám, fakt spoustu. A málo co už mě tak jako fakt vyrazí dech, to auto, že si řeknu, tak to fakt jako je hodně hustý. A tohle je jedno z těch aut, protože za poslední jako fakt dlouhou dobu mě nic jako neoslovilo víc než tady to auto. Takže jdu vám ukázat a užijte si video. Ukážu vám ještě interiér vlastně takhle opět zvenku. Vlastně jde o to, že už to má tyhle nový ventilátory, které nejsou třeba úplně ještě standardem. Tady mám vlastně emblém MK, samozřejmě vyhřívaný a chlazený držáky na nápoje. Tady to tlačítko start, tak tam v tom je prostě hrozně zajímavý detaily. Jo. Tak, ukážu vám auto ještě zvenku. Ještě vám tady ukážu tu kapotu, protože když vlastně sedíte, tak tohle u normální X7 nevidíte. No. Ještě jak máme vlastně auto nastartovaný, ukážu vám, jak to tady všechno svítí, jak vlastně vypadá ten infotainment, takhle zaprášený, tak vlastně vypadá režim komfort, tady to vypadá hrozně pěkně, Eco Pro, barví se vám to vlastně modře, máte sport, individual, máte to krásně červeně. Tady nastavíme světlou výšku auta. Ukážeme si ještě auto takhle za tmy. Svítí jako nádherně. Svítí vlastně i ty ledvinky dole a svítí jenom tak decentně, že to osvětluje vlastně fakt lehonce. Tady se mně hrozně líbí tady ten pásek, co tady vlastně svítí, který vám mění barvu podle toho, co tam máte zrovna za režim. Když dáme třeba sport, se vám naběhne vlastně červeně. Ahoj, já vás opět vítám u nového videa. Dneska tady máme BMW X7 v úpravě Larte Design. Tohle auto budeme kompletně čistit od pedálu až po strop, zvenku, zevnitř, všechno prostě uděláme, ať to auto je nádherný. Majitel říkal, že ho nějakou dobu nečistil, je to na tom celkem vidět, to auto je poměrně dost špinavý. Dejte like, odběr, užijte si tohle video a jdeme na to. Co je vlastně Larte Design? Larte Design je tuningová společnost založená v roce 2012 v Düsseldorfu, takže sídlí vlastně doteďka v Německu. Vyrábí primárně body kity, koncovky výfuku a tak dál vlastně na prémiové značky, ať už je to Bentley, BMW, vlastně i Cadillac a tak dál. Nejvíc jsou vlastně zastoupení ve Spojených státech, v Číně a v Dubaji. Většinu těch dílů, co vyrábí, tak jsou z kompozitních vláken, vlastně jsou ručně vyráběny a minimálně také to aspoň píšou na jejich stránkách. Tady vám vlastně ukážu nějaký doplňky, co na tom autě jsou. Jsou to vlastně ty koncovky výfuku, tenhle obrovský zadní difuzor, ty boční lišty, boční prahy, zrcátka z karbonu, samozřejmě i myslím si, že tohle, kapota a hlavně ten přední luk, ten je neskutečný. Co se týče interiéru, potom co otevřete dveře, se vám vlastně rozsvítí tahle znělka, ukáže se vám emblém M. Tahle kombinace se taky nevidí úplně často barevná. Tak ještě jsem úplně zapomněl tenhle vrchní spoiler, který je samozřejmě taky od Larte Design. Jdeme se pustit do práce. Vyčistíme interiér, auto vyčistíme i zvenku. Tak, začneme vlastně pneumatikama, vyčistíme si pneumatiky. Na pneumatiky používáme tenhle tvrdší kartáč, který my vlastně vydrhneme. Green Star, přípravek, který použijete skoro na všechno. Šplicháme si pneumatiku a vydrhnete. Líp se vám na to aplikuje impregnace, díl tam vydrží. Hlavně buďte opatrní, když máte jakýkoliv prostě černý, leštěný, lakovaný kola, nesmíte tím kartáčem zajet na ten ráfek, poškrabili byste si ho. Vždycky začínáme pneumatikama, až potom, co jsou hotové pneumatiky, se umývají kola. Tohle auto je vlastně 7místný, to znamená, že je to udělané tak, že je normálně kufr. Pokud se jdete další vlastně 2 sedačky, zmáčknete tady tohle tlačítko. Sedačka se vám normálně automaticky zvedne.
Zůstane vám takhle vlastně malý kufr na něco, ale můžete tam převést 7 lidí, takže z toho máte vlastně takový autobus. Normálně to vlastně našplíchám přímo na tady ten aplikátor. Teďka děláme čelní sklo, to je moje nejméně oblíbená aktivita. Tak ukážu vám, jak vyčistit čelní sklo. Pokud není úplně nějak extrémně zašpiněný, tak vám bude stačit jedna hadra. Na okna používám krystal od Autofinance, že našplícháte na hadru. Nemusíte to úplně přehánět, stačí vám 2 takový šplíchance na takový obrovský čelní sklo. A největší problém, co lidi dělají chybu, takže prostě jedou tak úplně jako náhodně. Jo? Je prostě potřeba jet furt stejně, abyste nikde nevynechali. A potom, jak to setřete, tak druhou čistou stranou si to zatřete úplně do sucha. Ona samozřejmě, ta okna má v sobě alkohol, takže se to postupně odpařuje, ale je potřeba to ještě setřít do sucha. Samozřejmě nemusíte mít novou, stačí třeba, když bude ta hadra vypraná, ale ona, jak už stejně jednou vyperete, když vyperete na 30, tak z toho stejně nevyperete všechno, na 40 už se ničí ty vlákna. Stejný proces je u tady těchto lesklých věcí, takže doleštíme tady ty cup holdery, klasický USBčko, líbí se mi, že tady je kombinace klasického USBčka i USB-C, protože myslím si, že vzadu jsou Cčka vlastně, ano, vzadu jsou Cčka, 2, to je pro ty mladý a pro starší, co jezdí vždycky vepředu rodiče, tak ty mají ještě starší USBčka. Tímhle se vlastně nastavujete směr, jaký má foukat ventilátor, což je takový jako, vy to vlastně nevidíte, já ho vidím tady. Takhle to zavřete, takhle to otevřete. Je to docela šikovný, nepráší se vám tam, nevypadá to úplně špatně, je to tady takový čistý. Musím pochválit, že tady je furt klasický tlačítko, kterým si vlastně nastavujete hlasitost, jo, že to zase nemusíte prostě někde tady klikat a rovnou si to otočíte. Máte tady vyhřívání předního i zadního vlastně okna. Moc hezký tady ten karbon, určitě mnohem lepší než černý lesklý piano lak, jako je třeba tohle. Jo, to vidíte, že tady zákazník asi PPF zrovna nemá a je to prostě doškrabaný všude. Auto má na to 30 000, prostě tomu se člověk neubrání. Jo, za to ten karbon je sice taky poškrabaný, ale není to na něm aspoň tolik vidět. Tak, střešní okno, respektive je to i panoramatická střecha, dá se to vysouvat. Vyčistíme si kožený sedačky, uděláme si tady předěl, prostě jenom pro to uspokojení, že tak auto máme hotový interiér, exteriér tady toho auta, vypadá to brutálně, jak je to umytý, pojďte se na to se mnou podívat. Kola jsme vyčistili vlastně samozřejmě i ty vnitřky, naimpregnovali jsme pneumatiky, čistili jsme podběhy, ukážeme si interiér, jak je vyčištěný. Ukážu vám kufr. Čistili jsme vlastně i tu další řadu sedaček, pod tímhle tam máme samozřejmě všechno vysátý. Takže to je pro dnešek všechno, děkuji, že jste tohle video sledovali se mnou. Dejte like, odběr, můžete mě sledovat na Instagramu, jmenuji se tam stejně jako tady. Zase příště, čau.